ty lesáci začnou vyžínat celoplošně, že jo, kolem výsady. Jako, jo. A navíc oni třeba vyžínají opravdu u nás tam, jsou už odlučený stromy, že jo, a oni to furt vyžínají od těch odlučených stromů. Říkám, druhý, třetí rok, už se na to vybodněte, že jo, tam jsem se pohádat s tím lesníkem. A říkám, tak to jenom vyšlapte, ale když to uděláte a nemáte žádnou individuální ochranu, jestli si myslíte, že když to natřete nějakou modrou sračkou, že jo, takže prostě vám to tady přežije, no tak jste na strašném omylu, kde jste jako studoval se ho tam, že jo. Jsem ho ranil, že jo. No a dneska tam 80% těch stromů tu není prostě, protože on zlikvidoval ohradu, kterou potřebovali někde jinde, že jo. A tam to ještě nebylo, to byly takové stromky, no, jsou všichni vloupali. Já jim říkám, střílejte, jo, myslíš, co jsem tam říkal, že jo. Musíte střílet, ano, to je vynikající, to je ekologická služba. Tak se na mě dívali, ekolog a chce, aby střílel, že jo. Srnečky, že jo, chudáčky. No jenže my tam máme 30 srn na kilometr čtvereční, jo. Prostě vidím 30 hlavy stáda teďka lani. No prostě strašně. No nic, já už samozřejmě končím. Já musím navrát taky. Takže děkuji vám za pozornost. No a uvidíme se třeba někdy v budoucnu. Nějakýho projektu.